V rajském přeboru první třídy ve volejbalu žen se utkali týmy Kralup v červených drezech a Zdic v černých drezech. Utkali se v boji o umístění na 7. až 12. místě. Předváděli dobrý volejbal s pestrou a vtipnou hrou, kde se ukázaly dobré smečařky. U domácích vynikala Mikulová s 15. či Bělohradská s 1. U Zdic zlobila domácí bloky Pourová s 11. a Červená se 6. První utkání dopoledne vyhráli Zdice ve zkrácené hře v 5. setu 3-2. Hostující hráčky dokázali, že mají bojovná srdce. Domácí vedli na sety 2-0. Zdice zápas otočili a zvítězili po dramatickém boji zaslouženě. To potvrdil i odpolední zápas, kde jasně Zdice zvítězili na sety 3-0. Domácí volejbalistky se snažily ze všech sil, ale nedařilo se jim, jak by chtěli, asi také proto, že některé hráčky marodily. Věřme, že se Kralupankám v dalších utkáních bude dařit lépe.